Dalibor Svečina, po roce znovu ve finále na Challengeru v Prostějově. Dalibor, jak to zní? Tak jsem rád, že jsem dokázal obhájit finále. Je to určitě velké plus a budu z toho těšit, si myslím, dál. Odehrál jsem tady slušné zápasy, hrál jsem fakt slušně. Dneska velice náročný zápas, kdy ještě k tomu soupeř hrál fakt, si myslím, dobře. A až poslední game vlastně tam udělal nějaké chyby, kde se trošku zlomil. Hlavně v tom třetím setu se tam tahli doslova o každý 15, vypadalo to, že už to směřuje do tiebreaku, tak co se tam nakonec zlomilo, že na ten tiebreak nedošlo? Tak vždycky to je o tom, jak prostě jde to do koncovky setu a vždycky samozřejmě ty nervy tam hrajou roli, každý, je to o finále zápas, takže každý chce vyhrát a prostě jsem měl to štěstí, že jsem jakoby furt byl o game napřed, že jsem furt vedl a pak za 5-4 prostě to může přijít. Říkal jsem si, že mám tu hru na to prostě, abych tam jezdil a vybojoval každý balón a nechal to soupeře prostě si dohrát a že jsem věřil, že mi pomůže v tom posledním gemu a přesně tak to bylo. Když se ještě vrátíme zpátky do druhého setu, soupeř tam viditelně změnil taktiku, jako by se snažil ty hry co nejvíc zkrátit, ideálně na druhý úder hrát winner, tak cítil jsi, že tě s tím začal trápit? Jo, tak viděl jsem to, že vlastně se postavil blíž a že je do toho chce víc chodit a chodil do toho daleko víc v tom druhém setu, ale potom ani nedělal vlastně moc chyb, takže to bylo nepříjemné a fakt si myslím, že hrál slušně. No. Ty jsi s Kleinem hrál už loni tady v Prostějově, tak kdy jsi porazil 2-0. Dají se ty zápasy připodobnit, jestli si pamatuješ, jak to probíhalo loni? Tak tam jsem ho zlomil v tom prvním setu, což se dneska nestalo, protože v tom druhém setu prostě hrál dobře. A tam jsem ho zlomil v prvním setu přes koncovku 7-5 a druhý set taky jsem dobře začal a prostě už se to vezlo na tu moji stranu, takže tam byl rozdíl akorát, že byl vyrovnaný první set, kde jsem ho zlomil a pak soupeř se zlomil, což dneska ne. Druhé semifinále čeká Tomáše Macháče, tak budeš mu přát a fandit, aby i po roce došlo na finále na český soboj? Budu mu fandit, protože jsme spolu měli hrát dvakrát a ani jednou to nedopadlo. Oba dva jsme se, jednou se Tomáš zranil a po druhé jsem já onemocněl, takže jsme ani jednou nenastoupili, tak snad k tomu konečně dojde tady v Prostějově.